Zdravím, tady Ren a vítám vás v dalšího dílu Let's Play série na hru Final Fantasy X. A přestože už je to nějaký ten pátek, pár pátků, přeskočíme to nějak, kdy jsme hráli naposledy, hodně mě překvapilo a zároveň teda i potěšilo, trošku mi to hrá doucha, nevím, tady asi to zvyšilo, to hrá Battlefront, nevadí, překvapilo mě, že se někdo zaprvé ozval v komentářích, jak stříhat či nestříhat, jak zkracovat, přeskakovat a podobně. Ale ke všemu, krom toho, že někdo odpověděl, tak se ještě vyjádřil tím způsobem, že to nemám pokracovat, že to mám opravdu nechat. I s těma blbýma rozdělováním a sphere gridů a v podstatě všeho všudy i ty boje, takže... Jsem příjemně překvapená a teďka se tady jenom koukám na jednu zásadní věc. Já, že nahoře mě čeká boss fight. Vím to proto, že jsem to hrála už kdysi dávno. Ale mám takový pocit, že tak jako nejsem úplně dosá ready. Kde má Luluna? To vyvýšený kouzlení. Tady jedničkou a tady půjdu do strany. Ale to vypadá jako, že nikam se neposouvám. Jo, tady se posunu. Aha, já totiž můžu tady dolů. To bych potřeba ještě pár bodů v tom případě. Mám vůbec jedničku level 1 sféru. Ukažte. Mám jednu. Ježiši, já bych potřebovala ještě expit. Nejlépe, abych tady to prorazila, dostala se do tady těch uzavřených míst. To by bylo jako optimální, jo? Abych do toho dalšího boss fightu šla prostě s těmahle vylepšenýma kouzlama, ale je strašně moc expení, takže to zkusíme risknout a poběžíme tam jen tak, jak mě pán mu stvořil, to asi ne, ale prostě nubikovsky vyexpení. Posledně to byl jenom boj jeden za druhým s oběšenýma monstrama, tak dneska si zase užijeme asi videosekvencí a rozhovorů. Ale to nám nevadí, ne? Tak. Je pod mrakem. A připravujeme hromadu zbraní společně s Albedy. Makina. Maka chodí vtipně. Ještě do toho kopnu. He really hates them, huh? Chapu. He left the sword Waka gave him in Besaid. And he fought with an Albed Machina weapon instead. That's got nothing to do with it. I just hate these sacrilegious contraptions. Aha, takže oni nesnáší, zdá se částečně kvůli tomu, že Chapu jeho bratr, který zemřel, to už víme, ale v den, kdy mu Waka dával meč, nebo dával mu Waka meč a s ním bojuje. A on si ho nevzal a místo toho bojoval v takovéhle podobné, nebo s touhle podobnou makinou. A samozřejmě, jak víme, tak to s ním nedopadlo úplně dobře. Jsou nějaký kanony a on vám říká, že to nemá s nic společného. Prostě nenávidí tyhle bezbožný udělátka. Jo, tam jsem to ještě neprošla moc. To tady tak jako prolezu, kdyby náhodou se to objevilo něco zásadního a se všema pokecem, kdyby mi chtěli něco dát. Tak tomu moc nerozumím, ale bylo tam syn, to je důležitý. Tak. Pro mě je v podstatě... Jo, tamhle jsem přišla, aha. No, tak to tady už nic není na objevení. Asi. Tady se neprocpu. Nejdůležitější je soustředit se potom v homu, který mě ještě teďka nečeká naštěstí, takže jsem uvolněná a to, že mě občas zablokujou třeba dárky o mě, tak to není zase taková smůla, jako kdybych si musela potom vážně prokousat ještě do homu, to by bylo otřesné. Tak. Proč říkám furt tak, vždycky, když je nějaká předělovací část?
Pokud se nespomínáte, máme v plánu využít Sinspawnu, což jsou takový ty monstra, co odpadávají od syna, aby jsme nalákali syna, protože on se pro ně vždycky vrací, na místo činu. A jako drbou toho krabíka. A v momentě, kdy si pro ně přijde, tak vyleze z moře, tak ho překvapíme salvou z těch kanonů. It won't work anyway. Maka to nevěří, že to bude. To bude pracovat. It might be a hopeless campaign. And it might mean defying Yevon. But the Crusaders and the Albed, they're doing their best to defeat Sin. To defeat Sin forever. And that's just what we want too, isn't it? Isn't it? Isn't it? Prostě se jí zastává, že se prostě chtějí zbavit syna stejně jako my, takže... But I still think Mac and I are bad news. They're forbidden for a reason. Určitě jsou zakázány z nějakého důvodu. The command center is that way. Maester Keenock is also there. Maester Keenock! Maester Keenock too? Yes. Please, hurry, my lady. My se jdeme schovat. Nebudeme tady asi úplně, když přepadne syn naši kanonádu. To je něco zásadního, tady schovávaného. Si můžu maximálně promluvit s těmahle. Sir. S tebou jsem ještě nemluvila, kočko, pať. Jaký mrch tady okrádá lidi, to je super. Ty, řekneš mi něco? Kontroluju zbraně. Trénuju moje děcko. Nikde to nic není. Jsem štědrý. Nechci nic vědět. Čokobík, ale tamhle Owaka. Monopoly is a great thing. Things are selling no matter what the price. Tak ty jsi ten obchodník, co tady všechny strhává z kůže. Ale já si myslím, že něco chci od tebe, očkej. Přemýšlím, co mám vzít do drink. Bright. Vanguard. Úplně nevím, jestli něco chci, no. Asi nebudu utrácet. Nebudu utrácet, hlavně ne u takového vydřiducha. Přemýšlím, jestli se mám teda uložit, ale nechci zase úplně běžet nahoru, kdyby náhodou něco, takže to střihneme tady. Jo, tady. Ano, prosím pěkně. The operation will begin shortly. Please check all your equipment. You all right? Of course not. I came here to fight Sin, but they stick me here. If you want to prove yourself. Huh? First, you must complete the tasks you are given. Naštvaný je, protože přišel jsem bojovat se synem a oni ho tady nechali. Tak, take. Je důležitý to tady taky bránit samozřejmě, že jo? Ještě něco řekneš? Even if it means bending the rules. Ale ne. I've got to show Luzu what I can do. Vidíte? Podívej se na mě ještě jednou. Počkej. Podívej se na mě. Vidíte tu pačku? Chtěla vidět nějakého chlapa v tomhle cosplay, teda. Nějakým konu. Keenock. Vypasený Keenock. I had heard from Seymour, but I didn't know if we'd actually meet. Good to see you, Oren. 10 years, is it? 10 years? Se chová jako starý známej, ale Oren z toho nebyl strašný. That's when Keenock, one of the four maesters of Yevon,
Jeden ze čtyř mástrů. Mistrů je ono. A vede Crusadery a ještě mnichy. All troops ready to move at your command, sir. Good. Dismissed. Dismissed. Sir. Tell me, Orin, where have you been the last 10 years? Se k němu vůbec nevidí ten hlas. Time for this now, do we? Chce vědět, jsem byla 10 let. Ale to nemáme čas teďka. We'll just let them dream a little longer. Yay. What? Lord Keenock. Oh, yes. Proceed. V podstatě říkal, víš o tom, že tenhle jste... Ah, Keenock. I heard that, Orin. What has happened the last 10 years? What were you doing and where? Fulfilling a promise I made to a friend. I still am. Just tell me one thing. Have you seen Zanarkand? I think we don't belong here. It is time at last. We must tell the Elbed waiting outside to begin the operation at once. Kinek říkal Aronovi, že oba víme, že tahle operace nevyjde. This place is not safe. Make sure you're prepared to defend yourselves. Tell me when you're ready. No. Ale že necháme ještě trochu díl snít. Do toho skočil Seymour, když jako ty říká, cože? Seymour do toho skočil, nevím, přerušil toho Kinoka. A Aron se divil, jak to, že tady ten Kinok, že je jakoby master, je ono. Mluvil by se že 10 let je dlouhá doba, že si dlouho spousta odhrálo. Kimary, ještě furt se mnou nemluvíš. With them here, it's like Yevon authorizes this whole operation. A musíš se schovat, protože to tady není bezpečný a může se stát, že to, že sem prorazí, Orene, řekni mi něco o tom. Go to Yuna. Načkej, nejdřív si mu takhle tohle. Mega Potion. Tak taky krásný si dát. Ještě, tak já tam se taky, jak se tam dostanu, zezadu. Jo. To je pěkně schovaný. Nebo respektive to člověk jak vidí, ale Serene Bracer to vypadalo... ...equipnutelně. Serene, tady to. Berserk Ward. To je lepší než to, co mám. Dobré, tak jdeme se promluvit ještě s Lulu a pak s Junou. Anything could happen. Make sure you're ready for combat. Jo, jsem ready na kombat, skoro. I'm a little nervous. Tak proč mám jít za jenom, když se tam nic neděje? Pojď, řekněme, že jsme ready. Are you ready? Are you ready? Yes, I am. Mr. Keenock, please. Tak Keenock tak vyhlíží a jde se schovat. Nebo kam jde? Ne, spouští operace. Will Sin come? Sin always returns for its spawn. To make sure we're going to encourage them to call out to it. You won't have to. It'll come. I remembered Orin telling me. Sin is my old man. Sin is Jack. Sin je Jack, můj starý. Old man, starý táta. Oh shit. Šťastné rodinné skladání za 3, 2, 1. Ne, to je makina. Až teď. Tam se podělete sem spolně. Tak to není syn, to je nějaký. To bosa. Se omlouvám. Dobrý, dobrý, dobrý. Thunder, help Thundra. A tak, weapon, jasně, tak to víme. Ještě, že mám spoustu času na přemýšlení, takže co ti provedeme? Tebe zkusíme nějakým způsobem oslepit. Počkej, ty máš hlavu, ramena, kolena, palce. Zkusíme hlavu. A, imunní, to jsem si mohla myslet. Special, se to je úplně na dvě věci. Zkusíme do rukou mu utočit, co jenom 800, to by mohlo být jednodušší, řekněme.
Ty krásu, dostám takový ťafy. A Aranovi dáme power break, to je docela pak dobrý, sláníš to. Imunní, aha, tak tady to je všechno imunní. Hlava něco dělá, co dělá hlava? Podezřele se hýbe, to chápu, ale co z toho bude? A, takže Vaka bude útočit na hlavu, dobře. A co dál? Aha! Hlava se přestala hýbat, možná kdybych to nezasáhla, jak se stane něco nepěkného. Já potřebuji prohodit Kimariho za Junu, protože jsem nějaká polomrtvá. Light Magic Cure, Vaka šup tam s tím. Tak. Oh yeah. A teďka ještě do tady ty... Tak to je úplně škoda. Na druhé ruky pojď, já tam do té malý dám někoho jiného, třeba Tyda. A on má overdrive, to je prima. Počkej, jak to... Jo, už jsem se lekla, že mu to neodpadlo. Ale jako jenom 80, to je docela smutný. To je docela smutný, kolik jsem mu brala. Jenom dáme pryč, aby když tak mohla zachraňovat. A dáme tam, ještě tam nebyla... Tam dáme ještě Vakou, ten toho vydrží víc než dlouho. Použijeme skillově. Třeba aspoň Extract Ability. Já myslím, že zase na to bude imunní, ale... No a to nemá smysl plejtovat, ale... Jdemi, Lovato! Tohle je takový zajímavý skill, ten ubírá vždycky určitý procenta. Oh yeah! Potřebujeme Lulu. Ať schladí mu hlavu. Počkej, takže když on dělá Tundra... A ta info je nějaký hodně slabý, takže... Takže když on používá Thunder, tak jaký použijem? Já už jsem zapomněla. Thunder, tak asi Water? Nebo to je? No, uvidíme. Jdi nahoru. Do hlavy, protože to se divně hejbe. Přestala se hejbat? Jo, hlava se přestala hejbat. A pokračujeme dál, ale my jdeme na ruku, ale prohodíme to, ty dusy opět na věci. Přestože má, ale co? On má. Uvidíme. Dostaneš to? Nedostaneš to, sekliš. Ne, odpadlo to, odpadla mu ruka. A teď na co budeme utočit? Na hlavu 12 000 až 4 000, jo. Ale hlava není tak velká. Jakoby tolik damage nemá. Teda damage, HPček. Není tolik damage potřeba. Já jsem skoro pohořela. Potřebujeme Juninku. To dokonce nějakým tím special asi, už bych řekla. No, že všichni tak potřebují polechtat zdravím. A teď to je opravdu i polechtání, teda bych pravdu řekla. No, Aaron evidentně nedosáhne nahoru, takže to máme metody. A ty půjdeš nahoru, protože dosáhneš nahoru. A potřeba bych Lulu, aby tady utočila jako po život. A jenom začne používat Cure, protože to prej, to je fakt jako lechtání. Oh yeah, čekej, Lulu, abych měla jistotu, že se ta hlava přestane hýbat. Bojím se, co by se stalo ve chvíli, kdybych ho neschladila hnedka. Čekej, Water. Jsem to přehodila. Tak strašně ráda využila ty Doof Limit Break, ale... On je takový slabý. No tady ty opancéřovaný. Když by se to dalo jako prorazit, ale nedá se mu to prorazit. Special aim, nic jako nic. Prostě hlava ramena kola na palce. Ajajajajaj, to bude bolet. No, zavolejte. Co? Tak to není hezký. Prohazujem tě, volím si tebe, Juno. A prosím tě, vyvolej. Možná bych si taky mohla dát null shock, že? Tak příště. Tak, Vaka vstává, nelení a pokračuje v boji. Zase mi hejbe hlava, jo.
To je prima. Tak ji zase schladím. Tak, už se ještě stává hejba, že? Magic a dáme to na okuláru. Je na to nejhůř a bude se to točit do hlavy. Tato hlava má furt ještě dost na to, že 12 000 mi ještě zbývá tamhle u toho typa, na to bude ještě dlouhý, nebo je dlouhý souboj. Já vlastně mám haste u toho teda, to jsem měla udělat, a to byla chyba, to byla chyba, tak teď se musím soustředit, takže v prvé řadě. V prvé řadě vyměním... Ne. Vaku necháme ještě útočit. Tak. Lulino vyměním za ty dám. A teď jestli umí na to, na hejstit tady toho chlápka. Tak. Jsem se měla začínat se, když. A nic, to se nedá teďka nic dělat. Jak to, že ubírá mý? To bylo hodně malinko. Juna se prohodí teďka za Lulu, protože nevím proč. No, on má overdrive, tak to se hodí. Fury. Water Fury. Na všechny. A teďka jak to mám dělat? Zase dělám to čím vším možným. A nejde to. Nejde to, prostě to neexistuje. Já se to budu muset naučit někde mimo záznam, nebo já fakt nevím, jakým způsobem to funguje. Ale to bylo hodně proplácený, tyjo, overdrive. Avaka má taky overdrive. Sloty. Element Trials na všechny. Paráda, paráda. Kurnia, tady to mi moc nejde. Jo, dobrý. Vodní. Balón střílíme. Pěkně, to byl pěkný zásah. Moc povedený, díky. A swordplay, ale on, já se obávám, že to je jenom na jedno to a tohle ty... to nemá smysl. Tyda prohodím, ale mohla bych ještě zrychlit třeba... Volinu, co? Už nic jiného, tak ji urychlím. A ty utočíš nahoru. Ej, takhle ne, takhle. Ale proč to nejde na tamtu? Proč nejde na hlavu, kámo? Boss arm a... Ale no tak, Vako, přece... Fakt, a dělám, co dělám, tak se prostě nedokážu přešmiknout na toho. Tak prostě sejmu jedno rameno. Co mám jako jinýho dělat? Díky bohu, že to bylo ustála. Black magic, water a na hlavu. Já nemůžu na hlavu, prostě hlava neexistuje, já jsem ji zabila možná. Overkill, hahaha. Bych mohla ale vyhodit ty ruse z party, ne? Skill. No a prostě už bych byla podle mě jenom ten. Tady ten, schválně si taky má ochranu. Taky má ochranu. Tak ty jde, vyměníme tě za Arona. Ten začne tady, a on má nějaký overdrive, hezky pěkně. Buši do toho mi zase nepůjde, on má těžký vlastně, to musím mačkat. Přesně tak. Raz, dva, tři, čtyři. Tam je problém, že asi mi jedna z těch kostek blbě reaguje. Teda kostek, jeden z těch dary buttonů, že prostě když to zmášnu, tak se zmášnou dvě zároveň, jestli víte, co mi tím myslím, taková jako by ze strany. A zresetujeme je to. Potřebujeme okamžitě léčení. Here you go. Enjoy. Já jsem vždycky Maryho, jo, měla určitě tam bušel do nějaký jedné ruky. Jako je fakt na nic. Všichni mají své určení, kromě Kimária. No ale na chvilku ho teda prohodím, abych zkusila si náhodou, čerou náhodou. Nemá nějakou schopnost z něho získatelnou, tak asi ne. Overdrive se mi úplně nechce používat.
Radši se vytáhnu magii a naléčím ho. Tak jak Holakimáry ho nahradit a za ty dá. A nabůstit rychlostním kouzlem. Teď nemysli. Radši Arona než jednu. Jo, tak to bylo děsný. To od tebe nebylo pěkný teda. Příště teda budu spíš jenom boostovat. Ale jo, ne, už jsem se řekla, že jina nemá to. Žádný. MPčka, ale naštěstí ještě jo, ještě dostatek. To je slovo je boss fight. Dobrý, tak ještě Junu. Taky potřebuje jako sůl. Nás může všechny léčit. Cure, tak asi spíš mě. Teda ty dá. A on se do toho pustí. To je pěkný, něco takový rychlý oba. To je nejdůležitější. Asi tady vidím jako třetí Lulu. Že to vypadá na trojku Arona, Lulu a Juni. Ne, zase ramena! Tak ještě vyláčím sebe, jak já to myslím úplně nejlíp. Ale vyláčím docela dost, to je fajn. Tak, Lulinko. Já chápu, že nemáš... Já nevím, jestli když budu útočit do toho prosinku, nechci to úplně riskovat. Já mám taky pocit, že to ty ramena, když se furt obnovujou, tak je to z nějakého důvodu. A jestli si matně vzpomínám, že se třeba zakrývá, těžko říct. Každopádně to nebudu riskovat, sejmu teď to jedno ramínko. Pak druhý ramínko. Nedělá nic jiného než léčí teda. Ale tak od toho je, že jo. Vždycky ze zelené úplně. A tak ne, Black Magic. Tak. Půjdeme si druhého ramene a už to budeme bouchat, ne? Se hezky doprostřed. Vlastně, co by se dělo, kdybych předtím látěla doprostředka, než se do hlavy. Ale to je jo, na to nechci. No a teďka úplně jako tebe nepotřebuji, ale dobře, no, dáme cure na... to je dobře. Tak a teďka ještě jeden cure, protože můžu. A na Aron, on má 2000, to má polovinu života, to je málo. No, Taky zrychlený a zpytáne. Jo, ten dostal hodně. Že jsem vlastně mohla dát ten no shock. Ale už mi přijde, že dlouho nedostala jsem žádný thunder, takže jsem to možná zabila společně s rukama. Ještě 7000, to je vlastně v podstatě polovina, co jsem zatím ubrala, tak honem. Honem to nabustíme. Jako mohla bych vysumonit, ale je to tak, přijde mi to takový jako srabácký, jo. Jestli mi rozumíte. Léčím sebe. Ten nůžok jsem mohla udělat a nic. Stejně další kombinace tady Arona Lulu a... Fight Magic a nůžok? Je to proti... jo. Kdyby náhodou. Když tady bych třeba nějaký protek, co až nemám, že? A jo, Demi vlastně dělá, no. Nevím, proč léčím Arona, ale já jsem se na to měla chuť. Bude celý tenhle díl jenom o boss fightu. To mám úplně nejradši. A hlavně tak, já to fakt snad vytáhnu, tyjo. Ne, musí léčit, nedá se svítit, budeš léčit Lulu, protože chuděra má tolik HPček maximum, jako máš ty teďka. Což je zlý. A tak to tak jako bývá u těch Black Mageů. Že my jsme silný, ale hodně HPčkově a defensivně slabý. Nemám nějaký? Když by to šlo, no použiju to zároveň s tím. Ale tady na toho to platí, jo. Jsem mu snížila power.
A v klidu dáme special. Tohle stojí tolik money. Už jenom 4000! 4500! Teda počkej, 3500. Prohodíme tě na chvilku za Kimariho třeba. Ten taky docela dělá damage, když už se o tom tak... A, počkej, Ronzo Rage. Jump. Jo, to můžeš udělat, to dějí. Jump. Jsou totiž všechny ty magie, co se naučí z monster, který momentálně... Žádný jsou, ale to je dobrý, to bylo dobrý. Aspoň to. Trošku mi to urychlilo a pomohlo. Tup. Warren je to asi nejvtipnější. Další. Ne, maminka, ne. Kolikrát jsem ještě doplní, sakra. Jedna. Dva. Tak jako kdyby se tartoval sprinty nějaký. Rozběhnul se. Ne, tak to ne, takhle. Vlastně zůstane to hejst po celou dobu. Když ho jednou hejstnu, tak už je to do nekonečná. No furt to kolem mě běhá. Ta koule. Jestli to vidíte, tak to je v podstatě ončo. Jaj. To jsem to jako vážně nezabil, jo, předtím. Další den už bych měla začít přemýšlet o tom, že vyměním Kimariho za Jonu zase zpátky. Krom toho, že vůbec nevidím, kolik ještě HPček má ten potvorák, tak... Wow, to byl kritikál pěkný. Jdeš pryč, kámo, musím vyléčit. Asi nejdřív vyléčím Lulu. Kdyby měla ty větší kouzlo, jak je to mnohem lepší, no, ale tak... Že by ztrácela čas expením v dnešní době, že? Myslím tě. Hele, už jenom 600, to je docela dobrý. To by mohlo zvládnout hodně brzo. Šup, prejni to. Tak, Black Magic. Tadá! Zabito! Zazabito! A to by nám syn spon, co zdrhnul, ne? Teď si pro něj syn jde. To už je jiný kafe. Připravuju se. Odlupuju se další monstra a startujou, jdou po nás, jo. Co myslíte, vyjde to? Byl moc snadný. Look out! Další souboj, nebo co? Čau tati, jo, on toto lepštím jakoby to hluboko ochranného a teď navíc ještě bude vysílat svůj půzu, půz něco. A je po nich. To bylo rychlý, co? No tak jako fšu. Sežehnulo to všechno. Skoro i sukněci Juni. Chce mě to sežrat. Ne, si jim musím bojuje. To je silák největší, co? Holýma rukama zastavil útok. Stand back, Lady Yuna. Stand back. Yes. Budeme bojovat spolu. Seymour jako velký kouzelník, Aaron jako velký bojovník, polomrtvý teďka koukám.
Já nemám teďka ale toho, co? Takže tohle jsou moji jediní bojovníci. Ale naštěstí tenhle ten má mnohem lepší sadu kouzel, než měla Lulu. Tisícovka, to už je slabý. Máme jedno ranínko. Dobře. Jedno ramínko je mrtvý. Vyhýluješ prosím tě Arona, ať se mu nic nestane. To byla škoda. Když už já mám ještě méně života. Jedna kluky, to něj šlo, tak... A si máme druhý ramínko, ale to potrvá díl, to nebude overkill jako u Simura, ale takhle šup, otera a dáme to nahoru na hlavu. To je husťák. A ještě dáme si léčení mě. Přesně ho bych tady měla jako předvádět. Tak, zkusíme jednu věc. Chváme, co se stane, když budu útočit přímo do toho prostředka kouzlama. No, kouzlama to evidentně ne. Ale kdybych útočila, tak asi si to zakryje. Opadne ručička. To je tak přebůstný, to není možný. No, co s tebou, jako? Dáme si něco speciálního, dáme si play. Pomodlíme se za nás. No, tak jsem měla radši vylečit Arona, koukám. Teda, to bude rychlý, to bude fajn. Wow. Jako rozhodně bych Power Play bych mohla sundat. Když on jako na mě úplně extra neutočí, ale tak co. Hele, máš nějakou White Magic. Scan no shock no tight. On nemá haste, no tak nic, tak si dáme se od teda. Protože to je úplně nejlepší, jako. A... Léčíme Arona. Kdyby náhodou... Se to šlo po něm, ale už teďka nemá sílu skoro žádnou. Jak se mu sundala power. No, come on, to ještě bude dlouhý. Overkill! Ještě, že jsem toho Simura měla, jinak by to trvalo zase dlouho, než bych to už mu dala. Simur dostává hodně, já jsem si říkala, že dostalo těch 7 bodů, tyjo. A tomu nikdy nepředozdělím, tak jako k čemu mi to je. Level 1 Key Sphere. 6 dokonce, super, to je pro můj počet posledná snad, ne? A Sleepera jsem dostala na vaku. Až teďka jsi si vzpomněla, že tady jsme taky byli někde, jo? Mohla si klidně přibuje řvát. No, tak co? Jak to vypadá? Se Sinoušem. Zkouští na mě tu zbraň. Se mi líbí, jak vymysleli Luno. You know. Má jedno oko zelený, jedno modrý. No jo, se jim to vrátilo. Syn má prostě štít, který jen tak nějaká makina neobejde. Zklamání. Myslíte si, že jenom má tak jako řasit směrem dolů? Takový asijský, přestože vůbec asijský nevypadá.
To já slyším, my jsme to přežili. A v ostatní měli pech. Takže zvedni ty jde. Zkáza. Že tam ještě budou nějaký živý, protože by to bylo hodně podezřelý, kdyby se probrala jenom já. To by mi Jack evidentně nadržoval. Se budu plazit, nebo se zvednu? Zvednu se. Tak, teď to tady asi prolazeme. No se trošku bojím, že tu budou souboje, to by se mi nelíbilo. Zaprvé se, nejsem tu sama. Dobrý, to není zase tak hrozný. Tak tady to je mrtvá. Mrtvá, mrtvej teda. Mrtvej. Mrtvej. Instantně, jak ho to nebylo aspoň. Už jsem se dostala, nevím, čím to je. What's going on? Co to pravda, kurňa? On odchází. Syn jako nás podrobnal a odchází, ale nestojí mu to za to ještě nás dorazit. Přišel jsi to. Don't you run away from me. Všechny je zabil. V podstatě Tyrus teďka musí šít s myšlenkou, že jeho táta vlastně může za všechny tady ty věci. Everyone, stand back. I'll summon. You won't hurt it. Co v to? Your powers are still too weak. Vyvolat samony, no, ale naštěstí ji zastavili. Co bys chtěla udělat, Juni, co? Nemáš na to sílu, potřebuješ finálního Jovana. Co se snažíš? You can't. Zastavte ji pro boha živýho. No. Já to jdu dokonce plave za tátou. To je úplně úžasná hudba. I have no idea what I was thinking when I ran after Sin that day. Karen, to si smyslel. Before I knew what I was doing, there I was, chasing him down like a thief at market. Maybe I wanted to go home. I kept thinking of Xanarkand and my old man. Možná se vzpomínky. Už je to docela dlouhý sakryš, třeba bych nějaký safe nebo něco. Plavala jsem zase nem, jako bych honila zloděje na trhu. Ale tady to vypadá jako nějaká makalánia, ne? Nebo co to má být? Tady je ten malý kluk. Zrzek. To jsou totiž všichni mrtví. Se prochází. Žež to je to malé dítě, co trénovalo. Ježišmarja. Máš se dostanu míčem do hlavy, nebo co? No, já vím, nepovedlo se mi to tady. Ne, tady jsem já malej. Sotva se vidím teda. Let them talk. I'm still the best. They say you're no good because you drink all the time. I can quit drinking whenever I want. Then do it now. You're not an alcoholic. What did you say? You just said you can. Tomorrow, maybe. Why not today?
Why do today what you can leave for tomorrow? There he goes again, crying. To je v podstatě asi ten pravý důvod, proč Tyrus nemá rád svého otce, nebo proč vůči němu chová takovou somewhere. Or maybe it was just Sin's toxin playing tricks on my mind. Já jsem zase vyplavená, tyjo. Jenom teďka na jiný části. How many died today? When will she stop dancing? When will it stop? Yuna won't stop dancing. Not until Sin is gone. Those were my thoughts then. I think. Yuna nepřestane tancovat, dokud nebude Sin pryč. Jinak v tom té ukázce tam vlastně bylo. Many stories ended here today. But yours goes on, I see. Ten to bude tak klidu, Aaron. Jo, tak si přežil. V podstatě. Tvoj příběh pokračuje. Sin had come and gone, but I remained here. Tak, tamhle vidím Sivíka, který ho hnedka zneužiju. Ještě jenom v rychlosti řeknu jednu teda věc. V té vzpomínce, řekněme, na otce, jakoby tam Tyrus říkal, že oni říkají, že už netrénuješ, že půjdeš do důchodu. A že hodně pije a on jako co, nech je mluvit, jak jako piju a můžu přestat kdykoliv si, tak přestaň dneska. Ha, proč to? Přestanu zítra. Teď si řekl, že to, no prostě, bylo tam vidět, že tatík je alkoholik. Asi mu sláva, ne asi, určitě mu sláva stoupá do hlavy. A svoje sebevědomí mindráky, což je takový oxymoron, si vylivá na Tyda. A pro dnešek by to stačilo, ani nebudu rozdělovat moje těžce vydřený body, protože se obávám korupnutí Averky, ale stopnu to budu navazovat ještě. Takže vám pro dnešek poděkuju za shlednutí a zase někdy příště.